Takže čus lidi, z hry nás to kvěle, tentokrát je další onlineovka a je to ze hry Vektor. Máme play, už to mám nějakou nahranou. Teď to mám odemklý. Ne, počkej zpět. No, mám ještě. Začnu od prvního levelu. No. Tak, ale se na to bude zase fail. Jako při stickranu, ale tak to je jedno. Ups, teď jsem si prdnul trochu lepší. Už to běží, už to jede, už to skáče. Jsou speedy, já už jsem to dlouho nehrál. Tak. Kde jsme dá první něco. První bychom mohli dát. Jo, dobře, tak. Hop. Tak. Tak, dobře, já se divím. Hop. To se říká povedení. No, tak mám zase všechno, takže dobrý. No ještě ten první trh teďka, jak bude. Ten nejlepší. Halo, zhop. Halo, zhop. Střejmě to nemůžu. A teď. To je hustej, ty krát. Už to taky umět. Bitches. Hop, ne. Co nepovedlo. Máš to. Až to, continue. A já mám taky všechno. Takže dobrý. No se říká parkourista, ale... Jak hovedo dokonce povedali. Hop, nedostihneš mě. Aha. To se zrychlím, vole. Co hop. Je to mi ten třetí skoro vlastně. Hop. Hop. Teď. Vyslali tady zvoje. Hop. Já jsem pokazil. To nedá, vole, tyhle. Ty vole, ještě že tak. Tak. Jsme zase říct ztratili. Hop. Dobře. Hop. Cože... Hus. Ach jo, later. Paradise NK. Tak, hop.
Tak pojď, teďka to musím dát, jo, fakt, že jo, jinak to... Nevím. Hop. Proč se vždycky rychle volám? Jo a pojď. Tady bych mohl uniknout, ty vole. Jo. Ne. Shrál. Shrál ještě víc, co? Co zvraceme? Dobré, zatím. Halus. To musel hodně cvičit, toho policajta, aby to takhle mělo dobře skákat, hop. Jo, to bych nikdy neskočil, tohle. Bych radši šel do té basy, jo. No, ono i když, jako... Jo. No, hop. Tak. Hop, hop, hop. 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 Teď se moc pomalu. Se sranda, jsem se tady namít. Ne. Pojď! A to říkám, musím dát. To dám. Si věřím. Takhle. A sprint. Pojď. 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 Yes! Pojď. No tak tady jsem zase pokazoval, že se tady zavíkl. Že je to tam ten terček. Možná, ano. Jo. Pojď. Yes! Jo, poslední levá jdu. Backflip. Boj. Jo. Jako se to dělá. To čo já. Aha. Je pomalej jsem zdal. Teď beko. No. No, já se to schválně teďka. Já chtěla beko, já chci vědět, jak to dá, já vím, jak to dá, ale... To viděl vy, to už taky možná... Většina víte, ale... Co vy víte? Ano, bum. Libový. Jo, do popisku vám dám ještě kámoše, který taky... Jakože udělal, má tam jedno video, udělal dobré remix na Rosneza. Jo, vám ho dám do popisku videa a odbírej to. Má víc odbírat toho než já? O jeden. Já mám 0, on má 1. Hop. Hop. Tak já se s vámi loučím. Čus!